zeptám se, má tady někdo písemný návrh vypracovaný, jak by referendum mělo vypadat, jak by referendum se mělo týkat? To znamená, Honza má a Miloš má druhé, máte taky. Dobře, to znamená, máte ho jakoby nějak jakoby se sumírat, nebo můžete dopracovávat nebo dodiskutovávat? No, můžu předložit tady tu základní vizi. V podstatě je to výtažek nebo inspirace z občanské ústavy, návrhu občanské ústavy. Takže takové ten... To znamená, když Honza Kora, Miloš Cák a vy, tak se to může třeba i doplnit. To znamená, Miloši, Honzo. Ale tady jsou, ty to chceš smazat? No. Vyfotil jsi to? Však ne, to je ten samý obrázek. To je dílo. No, podobně, jo. Já jsem tady psal půl hodiny, když jste napsal. To je celou není zima, ty to. Ne, pravda, že asi spousta těch otázek tam už máme podobně, protože to tu samozřejmě taky znám ten návrh. Potom ten text, který jsem teda rozesílal někdy včera nebo v řeči. Takže v podstatě tam je jenom nastíněno několik takových otázek. Tím, že to, co je důležitý, je, že jakoby ten návrh zákona o referendu by mělo být, aspoň teda podle mého názoru, něco, co by mělo být naprosto nejaktuálnější. Jo? Což znamená, jsem se v těch úvahách snažil to přizpůsobit právě na tu současnou situaci. Jo? Aby jsme vůbec s tou současnou situací nějakým způsobem pohli. Jo, třeba jak jsme tady diskutovali o tom návrhu toho volebního systému, tak to je prostě nějaká ideální vize, ke který to bude nějaký vývoj. Že? A jak říkám, snažil jsem se vytvořit něco, co by mohlo právě projít v tom současném systému, aby jsme se aspoň o kousek pohli. Jo, takže právě, jak už tady bylo zmíněno, tak samozřejmě to hnutí za přímou demokracii se nějakým způsobem zabývá, takže v té společenské diskuzi se otevřely nějaký základní témata s tím, že určitě je dobrý potom jakoby v tom výsledném návrhu, tak si vzít za základ ten současný zákon o místním referendu. Nikoliv jenom proto, jakoby, že by tam bylo spousta věcí, které by bylo dobrý obsah, ale protože je tam upozornění na spoustu otázek, detailů, které už zkrátka ty zákonodárci předtím rozpracovali a kterým je dobrý se zamyslet. Jo? Proto je dobrý ten základ, jakoby, mít to jako základ. Takže prostudovat si to a potom ty témata, které tam jsou, tak dovíc do detailů. Jasně, takže ty základní otázky jsou následující. Tak za prvý, k čemu je možný se v referendu vyjadřovat? A teda vlastně nevím, jestli budu vůbec něco psát, no uvidíme. Jasně. Myslím, že se tady všichni shodneme na tom, i na čem se prostě shodli diskutaři na internetu, že vzhledem k tomu, že prostě lid je základem veškeré moci, jak je v ústavě, tak by měl mít i lid právo se ke všemu vyjadřovat. Jo? Takže by prostě to referendum nebo plebiscit, jak se dřív říkalo, tak by měl být jakoby vrcholným nástrojem rozhodování ve státě. No a právě v tom je, v tomhletom pojetí jakoby toho absolutní svrchovanosti referenda je rozdíl vůči některým současným návrhům, třeba od sociální demokracie a podobně. Jo? Tam s tím ještě furt takhle nechtějí vidět. Takže by se mělo rozhodovat především teda
o tom, jak můžou vypadat různé zákony. Já teda budu mluvit jenom o tom celostátním všeobecným referendu, jo? Nikoliv o těch lokálních. Ale takže bylo by možné se vyjadřovat referendum k zákonu, a to buď jakoby iniciativní referendum, anebo zamítací referendum. Jo? A samozřejmě by bylo možné vyjadřovat se k odvolání některých těch zástupců. A to je samozřejmě jasný, že tady už by bylo potřeba to začlenit vlastně tak, aby to fungovalo s tím volebním systémem, jo? Aby to prostě spolu korespondovalo. No nicméně, jak říkám, je tohleto otázka jakoby pro tu současnost, protože to my pak všechny návrhy budeme muset vydiskutovat se všema těma dalšíma různýma společenstvíma, občanama, prakticky nejspíš i s politickýma stranama, protože jakoby v současné době jsem si říkal třeba, dejme tomu takové tři základní možnosti, jakým způsobem vůbec zákon o referendu prosadit. To znamená za první přesvědčit ty poslance, kteří tam teďka jsou, nebo prostě přesvědčit poslance v nějakých následujících volbách, které proběhnou, to znamená třeba v politických stranách, které tam teďka nejsou, a nebo teda potom jedině, že proběhne nějaký velký převrat, kde by to, tam už by se toho řešilo poměrně víc. No. Těžko říct, jakoby, jaká ta cesta nakonec bude. Kdyby to byla ta první, bylo by to samozřejmě nejlepší. Takže jakoby ta otázka té odvolatelnosti je na základě referenda je zkrátka téměř samostatná. Jo? Co znamená, spíš tady předkládám otázky, než úplně odpovědi. Dobře. Další věc je způsob, jak vyvolat referendum o něčem. A spíš se budu soustředit na to, na ty věci kolem těch zákonů. To znamená, jak vyvolat referendum o změně nějakého zákona. Ten názor, který se v těch diskuzích všeobecně ustanovil, že by bylo dobré mít petici, pod kterou by bylo podepsané 1% oprávněných voličů, což je zhruba 85 tisíc přibližně. Jo, je to zase návrh k diskuzi, zase co byl je to dva roky starý návrh, nebo rok vlastně, o 250 tisících, to je absurdní. Jo, ale třeba ty prezidentské volby ukázaly, že těch 50 tisíc dá se nat relativně rychle, takže kdyby měla být závažná věc, tak by se těch 85 tisíc klidně naskromáždit dalo. Jo? Pak je tady problém nutné účasti k platnosti referenda. My jsme o tom třeba tady s panem Gajdušem diskutovali různě přes internet. A je u toho jeden zásadní problém. V současnosti ke schvalování současných zákonů, že když zákony schvaluje parlament, tak tam není omezená dolní účast nebo potřebná účast voličů k tomu, aby byly volby platný. Jo? A kdyby se udělalo takový referendum, u kterého by byla nějaká nutná nejnižší účast, tak je to dost velký, ne, je to strašný nepoměr, jo? A tohleto, já sám si myslím, že tohleto by bylo potřebné, nebo že je důležitější tyhle věci dát do rovnováhy, než se snažit udělat vlastně ten ideální stav, kdyby vlastně k jakýmukoliv referendu by byl nutný ten 50% většinový souhlas. Jo? Je fakt, že tohle je, jestli jste se dívali do nějakých těch textů, který jsem k tomu předtím rozesílal, tak tam právě v té otázce místního referenda je tohle docela, řekl bych, obsáhle prodiskutovaný nebo pořešený. Že tam se tohle téma taky řeší, aby zkrátka ta nutnost toho nadpolovičního souhlasu, co znamená, aby prostě většina těch voličů souhlasila s nějakou změnou nebo odmítla nějakou změnu. Jo? Jenomže že jo, je potřeba vyřešit jednak to, že lidi tady nejsou zvyklí chodit volit. A no, hlavně tohle z toho. No a
ještě jednu věc. Jo, ne, jo, tak jsem to vlastně řekl všechno. Že ještě ten ideální stav, totiž mi došlo, že nejde jenom o to, aby zkrátka nějakou změnu prosadila většina. Jako ideální stav je totiž konsenzus. Jo? Ideální stav je něco, na čem se dohodnou úplně všichni. Ale to je dost nepravděpodobný. Víme třeba, prostě víme, jak je to u těch voleb prezidenta, kde, jakoby ten, kde ta většina je prostě malá. Jo? I když je to většina. Zkrátka, je to téma, který já tady nechci předkládat nějaký definitivní řešení, je zkrátka několik možností. Já myslím, že třeba zase návrh, který se tak nějak v těch diskuzích ustaluje, by byl takovej, že v platnosti referenda by bylo potřeba alespoň 25% souhlas všech oprávněných voličů. Jo, že prostě vyhrála by zkrátka nadpoloviční většina v tom referendu, ale bylo by potřebné, aby ta nadpoloviční většina tvořila alespoň 25%. Jo? Všech oprávněných voličů. Všech oprávněných voličů. Tak to je potřeba. Jo? Takže takhle. Jak říkám, doporučuji k tomuhle tomu ten text, jeden z těch, co jsem rozesílal, kde je ta analýza toho současného zákona o obecním referendu. No. A je tady ještě jedno téma, já to nejdůležitější řeknu úplně všechno, jo, o tom budeme diskutovat. Je tady ještě jedno téma, kde si myslím, že by ta výjimka měla být tý potřebný nadpoloviční účasti, respektive nadpolovičního souhlasu všech voličů. A to je případně hlasování o změnách ústavy. Jo. O změnách ústavy stačí 118%. 118%. 118 lidí, jakoby dneska. No jasně. Dneska. Jo, jasně, ale my prostě nemáme zákon o referendu, ve kterém bychom mohli vyvolat změnu ústavy. To nemáme. Jo. A nejen změnu ústavy, ale respektive takhle. Tak jde i o mezinárodní smlouvy. Tím mám na mysli právě třeba ty konkrétní příklady, které máme za sebou, co znamená přistoupení k Evropské unii, nebo Lisabonskou smlouvu, nebo to, o čem se začalo teďka diskutovat, což je prostě přistoupení k euru. Jo, to jsou prostě věci, které, já teda nevím přesně, ale které by de facto asi i měly měnit ústavu, jo, tyhle ty věci. A víme třeba, jak to bylo s tím referendum o vstupu do Evropské unie, že jo, je tam prostě obrovská mediální masáž, k tomu ještě taky dojdu, jak tohle to funguje, a s tím, že, nebo jak to bylo s těmi některými referendy o Lisabonské smlouvě, jo? Víte, že prostě, nebo aspoň teda, pokud se o to zajímáte, tak víte, že došlo k tomu v několika státech, například v tom Irsku, že prostě když jim to tam odmítli, tak to udělali to referendum znova, jo, to je prostě něco, co by se stát nemělo. Může. Takže říkám, je tady další otázka, je vlastně té nutné účasti, kterou bychom měli nějak pořešit. Další problém je věc vlastně, řekněme, ústavnosti nějaký otázky v referendu. Jo? Tady je potřeba, tady zkrátka v tom zákoně o místním referendu je možnost, že zkrátka příslušný soud zamítne výsledky toho referenda s odůvodněním, že třeba je protiústavní. Jo? A teď jde o to, jak tohleto vyřešit, protože zase, kdo to sledujeme, tak víme, že jak funguje ústavní soud, že funguje do jisté míry svévolně. Jo? Že ústavní soudci jsou určovaní prezidentem, a nikdo už je nemůže kontrolovat, a takže když ústavní soudci prostě rozhodují zkrátka jak chtějí, nikdo je nekontroluje, tak... Mezinárodní právo ještě existuje. Ne, na to, to je nesmysl.
Není, myslím si. No existuje, ale jako nikoho nezajímá. Že tady nikdo nevyhrál na základě mezinárodního práva vůči státu? Vyhrál. Ne, tady se vyhrál na základě síly, nikoli práva. Jo. Ale tak vyhráli lidi, ne? Vyhráli spolu. Vyhráli. No dobře, jako to když nic nejde. Třeba tady nájemníci, co tady nočí, že tady měli. Dobře, fajn, nechal bych tohle být. To je zaváděcí. Zaváděcí, jo. No jasně, že mezinárodní právo tady neřešíme. Jo. Těžko dostupný. Řešíme státní referendum ke státním otázkám, to je mezinárodní právo, jako se vyslovit v referendum taky můžeme, že? Jestli jsme na celu nebo ne. Fajn, muselo by se to udělat jako jinak, rozhodně jinak, než to je. Jo. Teďka to zkrátka mezinárodní orgány fungují stejně svévolně jako státní orgány. Jo. Tam není možný se přece odvolávat na to, že oni, ta autorita, třeba v tom Bruselu, že jsou ty svatý, který to za nás vyřešili. Jo, to ne. Takže jako samozřejmě tohle už... Ne, to je skutečnost, on má naprosto pravdu, protože mezinárodní právo tohle to neřeší. Každý stát má právo si vytvořit právo podle svého, takže tady se nemůže dovolávat k mezinárodnímu právu. A v oblasti lidských práv jsme jako jediný stát v Evropě to odmítli ratifikovat, takže my jsme úplně vedle. Takže mezinárodní právo bych do toho opravdu netahal. Pane Mereši, já nechci být kverulant, k tomu ještě na to lidské z nějaký doby. Ale chci jenom říct a podotknout, že náš stát je povinen se řídit mezinárodním právem. Ano, a jestliže se nám řídí mezinárodní k tomu taky přísluší to, že každý občan našeho státu se má právo odvolat mezinárodní právo, když porušuje příslušný stát jeho zákony práva na základě mezinárodního práva. Ano, když vyčerpáte všechny možnosti tady. Ale jo, no to bude. To nevyčerpáte třeba za 10 let. Vyčerpám, během 2 měsíců vyčerpám. Ale vyčerpáte, jasně, ale osobně jsem je nevyčerpal za 10 let. Bych doporučil, že bys měl to... Já vám tak to necháme zvlášť. Fajn, takže jako tohle s tím, že by prostě nějaký tenhle ten soud mohl zamítnout referendum, jeho uskutečňování nebo jeho výsledky, je potřeba to jako promyslet dál, jo? Promyslet tohleto souvislost. A opět se nabízí řešení, že by zkrátka členové těch soudů byli voleni přímo. Podobně jako orgány zákonodárné, jako orgány výkonné. Jo? Je to samozřejmě další obrovský téma. Nicméně mluvím o tom, protože v zákonu o místním referendu se tohle to řeší. Tak a ta nejdůležitější věc, kterou zřejmě v současné době musíme řešit, je otázka, jakým způsobem informovat občany o otázkách, které referendum předkládá, aby nedošlo k jejich manipulaci, aby nedošlo k manipulaci voličů, občanů ze strany médií a třeba prostě sponzorů reklamních kampaní. Takže je možný vlastně ty výsledky jakýkoliv voleb v současnosti narušovat dvěma způsoby. Na té místní úrovni se zkrátka jednotlivý voliči uplácet. To určitě jste se s tím někteří setkali nebo víte o tom. Jenomže když je celostátní referendum, tak tam se prakticky moc uplácet nedá. Zkrátka není možný uplatit několik milionů občanů. Takže prostě zbývá vyřešit ten problém té dezinformace ze strany médií. No a tohle je opravdu technický problém, nebo jak technický, tak energetický, že je potřeba to jednak vyřešit, jak by se to mělo řešit v zákoně. A pak stejně jakoby ty síly, které budou chtít prostě nějaký referendum, nějakou otázku vychýlit ve svůj vlastní prospěch, tak mají stejně, i kdyby to bylo zákonem ušetřeným, tak mají prostě hromadu různých prostředků, jak to narušit. Jo? Takže je to boj, nedá se nic dělat. Jo? Takže mám k tomu pár návrhů, a který už teda zase jdou dál, než k jednotlivému návrhu, než k tomu návrhu zákona o referendu, protože opravdu ty se spolu souvisejí. Takže jednak by se musel změnit zákon o České televizi, což znamená
přesně uzákonit přímou volbu členů mediálních rad, především Rady České televize. Mediální rady jsou v současné době volený nebo určovaný poslaneckou sněmovnou. Dokud se tohle nezmění, tak zkrátka Česká televize není nezávislý médium nebo další veřejnoprávní média. Potom se dá omezit a regulovat tu propagaci těch jednotlivých variant. S tím, že samozřejmě, tak jak už je zase v tom současném zákoně o referendu, tak tam zkrátka musí být ta varianta ano nebo ne, aby se na ní dalo odpovědět buď ano nebo ne, což si myslím, že je v pořádku. Ale každopádně by potom u jakýchkoliv propagačních materiálů nebo informační kampaní k tomu referendu by musel být vždycky naprosto vyvážený poměr k obou variantám. To znamená, na jakýchkoliv tištěných médiích by vždycky museli být pro a proti pro obě varianty. V jakýchkoliv pořadech, televizích k tomu referendu by musely být vždycky obě varianty. No a potom už teda se řeší to, nebo jakoby ten boj by potom byl o tom, kdo by měl dohled nad tím obsahem v těch jednotlivých variantách. Jo? K tomu ještě jednu věc jsem zapomněl u těch médií a u zákona České televize. Zase, když si toho všímáte, tak jsme dospěli k šokujícímu zjištění, že v současném zákoně o České televizi nejsou sankce za vlastně za manipulativní zprávy nebo za lživý zprávy. To je prostě něco šíleného. Což tím chci říct, že vlastně k tomu, aby tady vůbec mohl nastat nějaký demokratický proces, myslím tím jako v tuhle dobu, současnou, co znamená, aby se ten přítomný výchozí stav mohl nějak změnit, tak je teda zřejmě nutný udělat změnu v tom mediálním zákoně. Jo? Jinak prostě jsme nepřetržitě pod vlivem manipulace. Víme, jak to funguje. Jo, to, že zkrátka máme třeba už, nebo mají občané tady nějakou sílu přes internet, jako to je sice hezký, ale furt málo. Jo, takže zároveň prostě, jak budeme chtít tlačit na změnu zákona o referendu, nebo vůbec vytvoření zákona o všeobecném referendu, tak zároveň prostě tlačit na změnu tohoto mediálního zákona. A myslím, že to jsou všechny věci, které mám zatím tak nějak rozpracované. Takže otázky. Říkám, byly to prostě otevřené otázky, které by bylo potřeba probrat a pak se na nich nějak dohodnout. A věřím, že jako tady bude ještě u těch dalších návrhů třeba co zodpovědět. Já můžu jen promluvit. Já souhlasím s tím, že ta prezentace toho referenda by měla být v podstatě tak, aby se ukázalo, aby je na rohy, ale zároveň chci říct, že je problém těch médií, jak se říká ty dneska. A další věc je, pokud by tam bylo 50 000 hlasů na vypsání referenda například, tak je problém v tom, že dneska politické strany a jiné spolky mají možnost ty lidi organizovaně obeslat a zároveň mít jejich zpětnou vazbu. Což je problém v tom, že občan jako ty nebo já, než oběháme na ulici dobrou věc, tak budeme prostě starý v půzovkách a ty spolky mají proti nám hodně větší výhodu. Takže tam je bohužel pro nás momentálně nebezpečí v tom, že by jako dobrý návrhy, protože většinou to vyplývá z těch občanů, kteří nemají možnost obsáhnout takové věci jako politické strany a tak dále, takže by neměli tu možnost vyhlásit vůbec to referendum. No já jsem si právě jsem taky přemýšlel, tady to nemám napsaný, ale ta idea je samozřejmě taková, že i kdyby bylo třeba už těch podpisů jenom 10 000, tak už by bylo prostě součástí zákona, že jakmile prostě bude 10 000 podpisů, tak to může jít prostě do televize a bude o tom nějaká prezentace. Jo? I tak těch 10 000 je možná problém, no.
Neustále to rozumím. Já vím. Jo, právě je to přesně ale pozor, otázka na diskuzi, jak to řešit. Ale pozor, dostáváme se zase do té fáze, že pokud tam bude třeba 10 tisíc, tak oni mají daleko rychlejší možnost. To znamená, že dokázali by skrze referendum vlastně ovládnout, dá se říct, pár zákonů, a navíc vidím nevýhodu u referenda v tom, že nemůžeme přes referendum tvořit daňový zákon a tak dále. Takže jako je dobrý na určitý věci a na místní věci, třeba investiční a tak dále, beru. No ale na tom právě to referendum už existuje. Na místní věci. Vlastně. No dobrý, ale já říkám, jako na místní věci bych to bral jako opravdu dobrou věc, kdy možná by to i pomohlo tomu místnímu zastupiteli vyhnout se korupci, protože by řekl, tady jsou možné investice a vy si vyberete občané, tady je důležitost investic plně a vy si vyberete, jak chcete. To bych bral jako benovnici, ale jako v otázkách daného systému, podnikatelské prostředí, nastavení zákonu, zákona veřejných zakázek, tam nevím, jak by se to dělalo, asi je to i nemožný referendum. A tou výhodou je interpelace například ve sněmovně, kde můžou prezentovat právě to svoje referendum. A můžou tak lehce zmanipulovat občany a mínění, protože oni mají vlastně ten čas, jestli si to všimáte, všechny ty politické strany mají obrovskou reklamu při těch interpelacích. Oni tam samozřejmě na sebe házejí špínu, pak nakonec se sejdou v hospodě a plácejí se po ramenou a hrajou to je obrovský drahý divadlo tohle. A pokud by se mělo rozhodovat o něčem podstatným v referendu, v tomto systému, tak já věřím tomu, že by to použili proti nám, co tady sedíme. To znamená, že když dokážeme vydobít referendum my tady a oni nám ho potom vemou tím, že jednoduše seženou velice rychle hodně hlasů a dokážou to i samozřejmě pak zbláznit ten národ mediálně a prohlasovat nesmyslnou otázku, tak vlastně z nás všech udělali blbce. Takže tady je to nebezpečí, který chci říct a my se nebudeme moc bránit v médiích, že jsme to mysleli dobře pro občany, protože stejně jako občan má možnost v tom referendu pomoct svý zemi, tak stejně tak má ta mafie možnost rozeslat takovýhle letáky a říct lidem, my vám dáme každému 1000 korun, když nám rozdáte arch s podepsanýma lidma, jo, a to je obrovský nebezpečný. Takže oni mají, já to referendum beru jako dobrou věc, ale až se změní to, kdo bude v řízení a správě země, protože tohle je nebezpečný. Nicméně referendum bereme jako podstatnou věc, takže já teďka přečtu to, co tady mám připravený. Tak. Takže k tomu, aby referendum bylo platné, je zapotřebí přijmout řadu opatření. Tato opatření se musí dotýkat několika otázek, které obyčejně nejsou při požadavku referenda vůbec zmiňovány. Důvodem je snaha těch, kdo se o referendum jako nástroj moci opírají, aby bylo snadno manipulovatelné a tím i zneužitelné pro vládní moc. To je to, co říkám. Jo, politika, populismu a finanční systém nad stranama, které dneska vládnou vlastně skrze finanční systém nebo finanční systém vládne skrze strany a populistické spolky. Především musí být vyřešena zásadní otázky. Je jasné, že na otázku je nutno odpovídat jednoznačně nejlépe pro a nebo proti. Nebo ano, nebo ne. Tady je ale kámen úrazu. Ten vzniká tím, že život není nikdy pouze dualitou. To je to, co říkal Antonín Mareš. Takže to asi není podstatný dál číst. Takže vytvořit otázku tak, aby pokryla mnohotvárnost daného problému, je velmi problematické, ne-li přímo nemožné. Pro lepší srozumitelnost začnu příkladem. Kolem jisté obce v údolí se má budovat komunikace. Místní majitelé nemovitostí, ovládající představenstvo obce, touží, aby komunikace procházela obcí, protože samozřejmě určité lobby potřebuje, aby kolem jejich supermarketu šla komunikace, když to řeknu třeba tak. Takže uplatí zastupitel. Takže kolem je to obchodní biznis, ano. Protože je ale v obci slyšet i hlasy, že komunikace zničí přírodu, přivede exhalace a tak dále, tak rozhodnou o vyhlášení referenda. Položí otázku. Chcete komunikaci ano nebo ne? Lidé komunikaci chtějí, ale jinak, než je zde v referendu naznačeno. Ostatně to vyplyne z dalšího textu. Referendum dopadne tak, že k němu přijde 20% oprávněných voličů, z nich 60 bude pro a 40 proti. Jde o to, že to je právě ono, jak poukazujete na to, že nevadí, když přijde málo, ale záleží nad poloviční většinou toho málo. Tady je nebezpečí v tom, že ty lidé nebudou spokojeni s otázkou a prostě to referendum opomenou. No, tak tam už sedí,
a mít nástroj, jak to nechat doplnit. Takže takhle, takže jasný, to. Úplně jasný. A je hotovo, tím pádem referendum pozbývá vlastně smyslu pro občany a referendum je pro ně ničemu. Pak to diskutovat. Ve skutečnosti tak jen 12% oprávněných voličů hnutí vhodně položenou otázku svoji vůli většině. 80% oprávněných voličů ale chce, aby se hlavní komunikace vedla přes údolí mostem. Tudíž by se obce nedotýkala a z obce by se k ní vybudovala jen přípojka. Takže toto samozřejmě by nebylo součástí referenda, protože by nebylo vhodno, aby to tam bylo z hlediska finanční struktury. Tak se uchrání životní prostředí obce a napojení přesto dojde. Z tohoto příkladu je zřejmé, že v amorálním prostředí, které u nás momentálně panuje, se referendum dá správně položenou otázkou v uvozovkách snadno zmanipulovat. Referendum vyhlašuje ten, u nás současná vládní garnitura, kdo má zájem, aby se otázka položila tak, aby výsledek vyzněl jeho prospěch. Tomu u nás nyní nelze zabránit. Vyhlásit referendum nejdříve na to, jaká otázka má být položena, je pochopitelně nereálné. Protože dělat referendum na otázku, to bychom pak mohli dělat referendum na to, kdo bude to referendum vypisovat. Dalším problémem je volební účast. Jak je vidět na diagramu nad tímto textem, tak dochází ve většině případů k obrovské manipulaci s míněním lidí. Ve většině případů se totiž referenda účastní tak malé procento oprávněných voličů, že pro se vyslovuje zanedbatelná část obyvatelstva. Jako příklad si můžeme uvést nedávnou volbu senátorů ve druhém, tedy rozhodujícím kole. Voleb se zúčastnilo druhého kola cca 30% oprávněných voličů. Takže drtivá většina senátorů byla zvolena tak, že se za ní postavilo 15 až 18% oprávněných voličů. Drtivá většina 82 až 85% se ale postavila proti. Vyzvolte se, musíme odejít, máme nějaký drahý. Jasně. Tvrdit, že mohli jít také volit, je nesmysl. Oni nešli volit ne proto, že by nemohli, ale protože tuto volbu jako takovou, a tedy i onoho poslance či senátora, odmítali. Poslanci ve druhém kole senátních voleb tak byli zvoleni proti vůli národa a rozporu s jeho přáním. Ostatně ani v prvním kole nedopadlo o nic slavněji. Volič šlo cca 40% oprávněných voličů. A je zajímavý, že vlastně šli volit 40% oprávněných voličů v prvním kole a v druhém šlo méně, protože tehdy už ztratili důvěru i v ty, kteří tam zůstali. To se týká všeho. Takže, na uvedených příkladech senátních voleb je velmi dobře patrný princip, který by se uskutečnil i u všech referent. Jde totiž při principu o totéž. Způsob volby a referenda a senátních volbách jde o fakticky totožný systém. Takže takhle by to prostě dopadlo. Zvolený poslanec, senátor, v úvodovkách senátor, musí obdržet alespoň 50% hlasů oprávněných voličů. Jinak se nemůže jednat o nic jiného, nežli o manipulaci. Menšina rozhoduje a vnucuje své mínění většině. Je třeba si uvědomit, že to, co děláme, je změna myšlení lidí. A že už nemůžeme lidem říkat, že pokud nejdou, takže je to prostě o tom, že je to jejich věc. Oni si musí uvědomit, že demokracie je vláda lidu a když to nebudou dělat, tak samozřejmě bude se jim vládnout špatně, tak jak oni to dneska potřebují. Takže v případě senátních voleb tak mělo dojít k tomu, že tyto volby měly být prohlášeny za neplatné a vyvolány nové, protože jde o volbu lidem, pak tyto volby by musely být tak dlouho opakovány, dokud se takový člověk nenajde. Nebo by musel být zrušený jako nevhodné a neschopné určit onoho senátora. A ne, že systém bude v podstatě vládnout s minimální menšinou a bude říkat, že je to na občanech, že nevolí. Oni nevolí, protože jsou zhnusení tou politikou, která tady dneska panuje. Že proto nevolí. A to už ovšem v médiích neuslyší. To není potřebné. Takže v grafickém vyjádření, které předchází tomuto textu, jsou uvedeny tři příklady. My tohoto pošleme mailem každému, aby se mohl každý zorientovat. Jo? V prvním je účast 60% oprávněných voličů. Já si tady nebudu probírat tyto ty procenta, protože to si musíte potom porovnat v tom grafu, který tady je. A musíte si to uvědomit na těch číslech. To je v podstatě o to, co jsem řekl. Takže porada nad otázkou.
Dalším problémem referend je nekompetentnost lidí, kteří mají v dané otázce rozhodovat. Může se stát, že danému problému většina lidí prostě nerozumí. Tento problém se řeší. HZPD a švýcarský model pomocí tzv. Buněk, to, co buňka je a jak se projevuje. Pokud danému problému nerozumíte a tím nejste schopni o něm rozhodnout, tak navštívíte instituci, která se nazývá buňkou. Tam vám takzvaně kompetentní lidé vysvětlí, o co jde, a vy tak s čistým svědomím můžete jít k referendu. Už z tohoto popisu je zřejmé, že tu jde o další manipulaci s lidmi, a to přímo nehoráznou. Protože zase jde o to, že budou ovládány zase ty komise. Je to pořád dokola. Takže proč? Těmto lidem v buňkách daný problém musí objasnit odborníci tak, aby mu dobře porozuměli. Problém v tom, je v tom, že mnohdy ani samotní odborníci si nejsou vědomi všech rizik, který daný problém obnáší. Vysvětlit to dalším osobám, které s danou problematikou nemají nic společného a nerozumí, je pak téměř nemožné. Z hlediska i času, i z hlediska technického. Je jasné, co se bude dít. Manažeři mají zájem o to, aby vše dopadlo dle jejich představ. Podle toho budou vysvětlovat lidem v buňkách a ti neznajíc nic jiného, pak ostatním lidem. To, že by o daném problému měli rozhodnout, na slovo vzatí odborníci přitom přímo bije do očí. Je to zase o tom, co říkáme, že si myslíme, že ten volební zákon a lidé moudří, kteří budou mít dostatek času prostudovat různé návrhy a pak je eventuálně předložit lidem, je prostě asi systémově, já nevím, já to řeknu například u motoru. Jo, prostě v podstatě musíme si uvědomit, co by mělo být na prvním místě, aby jsme vytvořili to nejlepší, co tady dokáže vytvořit a předložili to lidem, aby to nikdo v médiích nemohl napadnout a říct nám, tak vy chcete referendum a my vám ho tady mediálně rozsekáme a uděláme z vás lupáky, takže proto to rozpečtu. Myslíte si, že se to může stát jen výjimečně? Že k tomu dojde, jen pokud se vedle vás postaví továrna s jaderným palivem nebo výrobna radarů či chemická továrna? Omyl, vážení. Tento problém může nastat kdykoliv a s čímkoliv. Může to být strojírenský provoz, který zamoří řeku. Může to být silnice, která zničí ekologický systém. Může to být výroba počítačů a modelů, která vám vytvoří elektromagnetický smog, o němž se vy dosud ani neslyšeli. A nemusí vám být sdělen ani v těch komisích. Záměrně, protože tam se ovládne pár lidí. Takže mnohem hodnějším prostředkem k odvrácení toho všeho je, aby v čele souruženství společnosti stáli moudří a odpovědní lidé. Platnost referenda a jeho stupně. Hodnota, v úzovkách platnost referenda, je vždy hodnota podle toho, kolik procent oprávněných voličů se vysloví pro otázku pro. Přitom schválení zákona o referendu má vyšší hodnotu než schválení v parlamentu, pochopitelně v příslušných stupních. Počet oprávněných voličů, kteří se vysloví pro, ano, v úzovkách, dosáhne 60% a více. To znamená, že se jedná minimálně o 3/5 většinu. Toto schválení má hodnotu ústavního zákona, tak je nutno schvalovat i ústavu jako takovou. Ta tady taky nebyla schválená nikým jiným než tenkrát vyprodukovanými lidmi systémem převzetí moci. Takže takovýto zákon lze zrušit nebo omezit jen tím, že v referendu bude schválen zákon o větším kroku, větší procento oprávněných voličů. Za druhé, počet oprávněných voličů, kteří se vysloví pro, v úzovkách ano, dosáhne 50 až 60%, takovéto schválení má hodnotu klasického zákona. Takže teď mluvíme o tom, že záleží na tom, kolik se referenda zúčastní lidí a jakou teda ta síla ty otázky a těch odpovědí bude mít váhu. Jo. Za třetí, počet oprávněných voličů, kteří se vysloví pro, když dosáhne 40% až 50%, tak tento typ je shodný s předchozím, ale liší se od něho dobou trvání. Při 40 až 45% oprávněných voličů, kteří se vysloví pro, se toto ujednání zákon v úzovkách omezuje platností na jeden rok. Pokud procento oprávněných voličů je v rozmezí 45 až 48%, pak se platnost prodlužuje na 2 roky a pokud je v rozmezí 48 až 50%,
tak na 3 roky po této lhůtě uvedené zákony pozbývá platnost. A že lidi se budou muset snažit, aby ta účast byla co největší, aby ten zákon, pokud je pro ně důležitý, měl co největší váhu. Což je, jako si myslím, perfektní a má to hlavu a patu, je to jednoduchý, selským rozumem pochopitelný. Další 4. bod je počet oprávněných voličů, kteří se vysloví pro, v uvozovkách ano, nedosáhne 40%. V tomto případě se referendum ruší a vše, co je s tím spojené, je prohlášeno za neplatné. Z uvedeného je jasné, že ani současná volba hlavy státu by nebyla v platnost, a to přesto, že nejde o klasické referendum. Jde totiž o to, že drtivá většina národa se postavila proti, a to je rozhodující. Poslední odstavec, poslední, nebo postoj SKDE k problematice referenda. Z výše uvedených důvodů se staví SKDE k referendu jen jako k jisté možnosti, která ale není mezi jejími nejdůležitějšími prioritami. Přesto referendum podporujeme, a to i za cenu toho, že by bylo schváleno takové referendum, které zcela neodpovídá představám SKDE. Jde totiž o to, že v zemi, kde přestalo platit právo a demokracie nahrazená oligarchií s totalitickými prvky, je jakákoliv byť jen mizivé právo lidu vítáno a proto ho vítá i SKDE. A já k tomu ještě dořeknu jednu věc. Pokud proti nám dneska v úzovkách proti dobrým a proti nám stojí média a celý ten stranický, ta stranokracie, jak já ji říkám, tak referendum, který by zešlo od nás k lidem jako, jako řešení toho stavu, který tady dneska je, by pro nás osobně mohlo být jako tragédií a mohli bychom se potkávat s těma na ulici, kteří by nám říkali, to jste nám to teda tady zaneřádili ještě víc, než to bylo, protože politické strany by rozjeli kampaň referend na jednotlivý nesmyslný zákon, ještě by vypsali špatně otázky a my bychom byli naprosto bezbraní. Takže takhle asi, jinak asi k tomu nemám. Nějaké otázky teda? Bez otázek, tak je nás. Máni doma? Tak, povídej. Já se třeba zeptám špatně, nebo to řeknu špatně. Na hlas mluv, křič na mě jako doma. No, to ani nechtěj. Já nejsem žádný táborový jako řečník, ale my jsme už tady o tom s Láďou mluvili. Jak dlouho by mělo trvat to referendum? Já tvrdím, že by to mělo být po jeden den, ne jako volby, že to je jeden den, druhý den, aby to nebylo třeba zmanipulovatelný. To je technický, to bychom vyřešili do budoucna, jako v tom technickém řešení. Povídej. Je pochopitelný, že vlastně jak volby, tak referendum by mělo být jednodenní. To znamená a hlavně já chápu volby jako svátek. To znamená, to, co se stalo dneska, že volby jsou strucu ze strachu, že to vyhraje tamten a proto tam musí mít, aby to vyhrál aspoň tento druhý, nebo volby, které jsou dneska volbou zla, není to tím, čím by měly volby být. Volby by měly být svátek. A proto si myslím, že by tam mělo i v tom návrhu být, že by to mělo být v pátek s tím, že občan České republiky má vlastně jakoby právo se zúčastnit. Můžeme diskutovat o tom, že by to byla i jeho povinnost se zúčastnit voleb. Pakliže by bylo to, že tento občan si může opravdu zvolit svobodně toho člověka, kterého v tom místě zná a tak dále. A jednodenní, každopádně, protože máme i nějaké zprávy o tom, že dochází k manipulacím a tak dále, takže každopádně, jak volby, tak referendum by mělo probíhat jednodenně. Já se teda ještě chci domluvit s tebou, Zenku, když mluvíš, máme asi půl hodiny, že jo? No. 27. Tak já nevím, máš ti někdo k tomu referendum nějakou krátkou otázku, tak povídej, ty se žal vždycky dlouho. Spíš poznámku. Pokud jsi tady mluvil o tom, že teda vlastně i měníme ty lidi, jo. Souhlasím s tím názorem, jakože 50% všech oprávněných voličů je prostě nejlepší způsob, jak docílit toho, že to je teda demokraticky zvolený potom zastupitel, nebo že to je demokratický referendum s nějakým demokratickým závěrem. Ale pokud teda chceme ty lidi měnit a chceme jim teda ukázat, že teda by se měli účastnit té správy věcí veřejných, no tak by se teda měla zavést, asi, je to nápad, prostě povinnost tam jít,
Směřujeme k tomu, no, ale jasně. Všichni jsou tam na to jakoby alergičtí. No jasně, ano. Ano. Rozumím, no já vím, no ježišmarja, já to chápu, že jsou na to alergický. Jo. Já ještě to vím, mám něco k tomu. Takže to s tím souvisí s tou změnou lidí, ale jo? Počkej, máš ještě jednou otázku, tak ještě mám něco jiného. A potom ještě něco řekne a pak... S tím jedním dnem taky souhlasím a taky ještě by bylo dobrý v souvislosti s tím udělat nějaký zákony o těch trestech za tu manipulaci. A o vysokých asi pravděpodobně. To je ta technická věc. No, no, takže to je jenom k tomu ještě. A doklad o hlasování, o tom, jak kdo hlasoval, si myslím, že taky by měla být součást toho. Té transparentnosti. No, není problém mít v kopiích a tak dále, to jsou všechno Já bych k tomu měl jednu připomínku. Já se nedomnívám, že povinnost hlasování je něco špatného. Za první republiky to bylo, ale bylo tam umožněno, a o tom se právě nemluví, se to jakoby neúčastnit, to znamená, tam existovala možnost hodit takzvaný bílej lístek. To bylo dokonce ještě po válce, když byly ty první volby, myslím, že to bylo ve 46. roce, tak to takhle bylo. A volby a referendum jsou si velmi podobný, nebo přibližně tak nějak jako to. Takže já osobně nevím, jestli je to lepší tak nebo onak, ale já bych se osobně tomu nebránil. S tím, že je tam ale nutnost zavést tento systém. Můžu jenom se zeptat, jestli tomu rozumím dobře. To znamená, že ten člověk tam musel dojít, ale mohl se neúčastnit jako v vozovkách tím, že tam hodil prázdný lístek. Ano, prázdný lístek. Tak to jde. Říkal jako, já, tam je to jednoznačný, podívejte se. Když budu mít referendum, kde třeba budeme stavět tu silnici, budou lidé pro a proti a lidé, kteří tam jdou a protestují tím, proti tomu referendu. Tam je to ale úplně jednoznačné, protože jestliže přijde, dejme tomu, já se teď vymýšlím, 80% lidí k volbám a 50% z toho mi řekne, nebo těsnou většinou ano a těsnou většinou ne, tak mi to řekne ve skutečnosti 40% z oprávněných voličů, z 80%. Ale jestliže v těch zbylých procentech mi polovina lidí hodí bílý lístky, tak to jsou lidé, kteří proti tomu protestují. To znamená, oni se vlastně toho referenda zúčastnili a říkají, to je špatně volený referendum. Takový referendum já nechci. Jo, to je, ta odpověď ne, je v tom ještě víc zdůrazněna. Takže ve skutečnosti se postavili proti tomu. Takže svým způsobem je tenhle ten systém jako i dobrý. Spousta států ho má zavedené, ne že ne. Je to otázkou, protože my, jestliže tady volíme ten způsob, že jdeme nebo nemusíme jít k volbám, vyvoláváme v lidech lhostejnost. Ano, můžeš jít nebo nemusíš a on tě někdo bude ovládat. Já souhlasím s tím právě, že to není nic špatného zavést tu povinnost. To si nemyslím, že... Ne, ale to se musí s tímhletím ale udělat. No jasně, no, určitě. To znamená, jako logicky jsi to vyvíral třetí otázka. Ano, ne a výhled lístek. A odmítnutí otázky. Proto odmítnutí otázky. To znamená, že by se to mělo přeformulovat a udělat znova. Jo. Třeba, nebo když... podle těch zákonů, které by byly. No jasně, já jenom prostě... Takže má někdo další ještě, panička? Nebo je to všechno, když jo? Dobrý. No, tak paní Míčka, a pak pojedeme další. Ale já nevím, zde, jak to chci potom ukončit, v kolik teda končíme diskuzi? Asi referendum neprojednáme. Asi ho neprojednáme, protože je 33 a máme odcházet odsud ve 3. Jo? Takže to chceš ukončit dneska, nebo ještě panička? To systémem úval blesku. Tak ještě poslední panička a potom teda diskuze příští setkání, zítra. Co se děje?
Když dovolíte, já jsem si všiml jedné takové věci, že tady celkem panuje dost taková nejasnost ve pojmech jako přímá demokracie, polopřímá demokracie, zastupitelská a tak podobně. Takže já to zkusím nejdřív objasnit. Přímá demokracie, to je něco, kde prostě v podstatě rozhodují čistě jako lidé, občané. Jo, dá se říct systémem referenda. Jo, dá se říct, že na světě to, a mají nějaké své, nějakého svého reprezentanta, prezidenta nebo někoho, jo. A třeba vládu, která jako, kterou kontrolují. Tento systém v podstatě, nevím, jak je to teďka konkrétně na Islandě, ale jinak v podstatě ve světě tenhle systém nefunguje, až na nějaké malé třeba lokální indiánské nebo černošské kmeny, kde prostě si volí jako tam nějaké své náčelníky a podobně. Pak je takzvaná polopřímá demokracie. To je právě systém, který je ve Švýcarsku. Je to systém, kde mají v podstatě takzvanou, mají politické strany, mají tam prezidenta, mají tam vládu, ale lidé kontrolují ty své volené zástupce systémem referend. Tenhle ten systém také není dokonalý, ale je pořád lepší než to, co máme my. A potom je takzvaná zastupitelská demokracie. A ta se dělí na prezidentskou. A parlamentní. Prezidentská demokracie, zastupitelská je například ve Spojených státech anebo v Rusku. Zastupitelská, ta parlamentní, ta je v podstatě jako u... Referendum. Občanská ústava zaručuje lidu právo přímého výkonu státní moci, vyžádali si to lid podpisovou akcí nebo elektronickým hlasováním, jejíž uspořádání získá podporu nejméně 1% občanů České republiky. Podpisová. No, tak dále. Tyhle, jako tyhle ty procenta, jo, kolik vlastně lidí jako by mělo vyvolat, nebo kolik lidí by si mohlo účastnit hlasování, ono je to velice diskutabilní. To by se muselo dolaďovat v průběhu provozu, až bychom viděli, jak to vlastně funguje, že? Takže je to celkem takové jako komplikovanější. Prostě jako vytvoříte nové auto a teďka prostě zkoušíte, jak se chová a podle toho ladíte. Referendum je dvojho druhu, buď to je plebiscit, to je referendum vyhlášené vládou, parlamentem nebo orgánem samosprávy, nebo lidové referendum vyhlášené na základě iniciativy občanů. V obou případech stačí k přijetí navrhovaného opatření nadpoloviční podpora účastníků referenda. Referenda je možné konat na jakékoliv úrovni státu, samosprávy, celostátní, krajské, místní referendum. Referenda mohou být povinná, musí se konat v určitých zákonem nebo ustanovených termínech, nebo nepovinná, iniciovaná subjekty k tomu oprávněnými. Účast občanů v referendu je dobrovolná, ale jak říkám, to jsou všechno věci, které se můžou jako ladit za provozu a zjišťovat, jako, co je tak jako optimální. Ale ještě bych tady řekl jednu věc. Už se tady o tom mluvilo. Klasickým problémem referend je, a hlavně toho švýcarského modelu, že s otázkou se může velice snadno manipulovat, dá se zneužít. Já uvedu teďka klasický příklad, teďka jeden. Je to dva týdny, v poslední době se v České republice rozhoduje o tom, jestli se bude rozšiřovat jaderná elektrárna Temelín. Jestli jste si všimli, před dvěma týdny Ministerstvo životního prostředí vydalo jako dobrozdání, že prostě souhlasí jako s dostavbou 3. a 4. atomového bloku. No, teďka v podstatě by se k tomuto de facto mělo by se k tomu vyhlásit referendum, jenomže tady může státní správa vyhlásit v podstatě manipulativní referendum, nebo s manipulativní otázkou typu chcete levnější elektřinu a dostavbu Temelína, anebo chcete dražší elektřinu a nestavit Temelín. Co si lidi zvolí? Ježišmarja, chceme levnější elektřinu, hodem dostat Temelín. Jenomže 99% lidí v tomto státě neví, že už tady půl roku existuje takzvaná iniciativa Kešovy nadace, jestli jste o tom někdo slyšeli. Jo? A tenhle ten systém, tenhle ten problém právě můžou řešit systém plánovací buňky. Ten bohužel nepoužívají ještě ani ve Švýcarsku, takže o tohleto by se prostě ten švýcarský systém, ta polopřímá demokracie, dala rozšířit u nás. Co je vlastně ta plánovací buňka? Jde o to,
že když vyhlásí se prostě nějaký problém, dejme tomu problém dostavby jaderné elektrárny Temelín a prostě problém vůbec energetiky, řešení energetiky do budoucna. Takže se vybere náhodně z celé republiky třeba dejme tomu 10 nějakých lidí. Někdo může být třeba ředitel železnice, někdo může být třeba, řekněme, uklízečka, někdo může být třeba, já nevím, řidič autobusu, to je nepodstatné. A nabídne se jim účast na tomto projektu, že prostě, dejme tomu, po 2 týdny nebo po 3 týdny dostanou k dispozici veškeré informace, objektivní, dostupné materiály, nejnovější poznatky, ekonomické statistiky, prostě všecko. A budou prostě hledat optimální řešení nějakého problému. V tomto případě problém energetiky a dostavby Temelína. Tito lidé, pokud budou souhlasit, nemusí souhlasit, jo? Pokud řeknou třeba, já se na to necítím, nebudu to dělat v pořádku, jde se dál, hledá se náhodou někdo jiný. Až se najde třeba těch 10 navzájem neznámých lidí, odvezou se na neznámý třeba hotel, a tam se po dobu 2 nebo 3 týdnů se uzavřou, odříznou se úplně od médií, odříznou se od různých lobbystických klík, které fungují v parlamentu. A ze zákona jim prostě jsou povinně předány veškeré informace, veškeré statistiky, veškeré ekonomické údaje, veškeré, dejme tomu, nabídky, já nevím, ruské firmy, francouzské firmy, americké firmy na dostavbu Temelína, informace o Kešově nadaci, jo, a prostě riziko jaderné havárie, co se týká Fukushimy, co se týká Černobylu, problémy, náklady a efektivita třeba uložiště jaderného odpadu, prostě všecko. Všechny plusy, minusy, no. Ano, přesně. Všechny dostupné a známé údaje. No, a teďka ti lidé, dejme tomu po dobu dva, tři týdny, sami uzavření, nedělají nic jiného, než prostě vyhodnocují a probírají mezi sebou tyto informace. A zpracovávají, zda je optimální vůbec stavět jadernou elektrárnu, nebo se na to vykašlat, anebo je lepší, nebo jestli tu elektřinu vůbec jako to potřebujeme, nebo nepotřebujeme. Co se stalo v minulých letech, když se dostavil Temelín, jestli ta elektřina zlevnila, nebo naopak zdražila. A co by se stalo, kdyby jsme tady použili třeba cache-ové technologie. A v závěru třeba tato plánovací buňka dojde k výsledku, že nepotřebujeme žádné, v současné ekonomické krizi, nepotřebujeme vyvalit žádné další miliardy, žádné americké, ani ruské, ani francouzské firmě, nepotřebujeme stavět Temelín, protože ta elektřina stejně nezdraží, jenom to zase vyždíma náš státní rozpočet, ale naopak se nám vyplatí, když prostě požádáme cache-ovou nadaci a dostaneme zdarma technologie a budeme mít prostě energii v podstatě jako by zadarmo. A toto prostě předloží, toto doporučení, toto své zjištění, předloží formou otázky v referendu jako lidem, jo? Doporučení, jestliže zjistí třeba, že energii potřebujeme nebo nepotřebujeme, tak položí otázku. Chcete mít cache-ovou technologii nebo Temelín, jo? Já bych tady, nezlobte se, ale vzhledem k tomu, jo, konec, já jsem hotov. To je hotovo. 15 minut, já bych byl rád, kdyby... Vážení, já jenom velice krátce. Vnučka je můj přítel. A ti, co bude vypadat, je můj nepřítel. Není tomu tak. Já velice zpochybňuji uklízečku v její odbornosti. Byť byla zavřená 14 dní nebo co nedělej kdekoliv a nemůže z povahy věci, neštudovala, nezná věci, být kompetentní k tomu, aby rozhodla. A1. Velmi silně mi to připomíná Senát u amerického soudu, kde se sebere obdobným způsobem pár lidí a tento Senát, ale na rozdíl od této buňky, jenom řekne ano nebo ne, ve smyslu, jestli ty soudci, poroci a tak dále, ty všichni ostatní ho přesvědčili o vině či nevině toho, který je soudcem. Jiný pravomoce nemá. Soudce vynese vyšší rozsudek. Musí ovšem si hlédnout k tomu, když ho osvobodíte od soudu. Tady ale tomu zdaleka tak není. Tady ten takzvaný senát rozhodne o tom celkovém stavu. To znamená o tom, že se to postaví. Ne o tom, že by to bylo jenom doporučení odborníkům, aby ti rozhodli podobně jako u amerického soudu. Tudíž nezlob se na mě,
Honzo, ale já opravdu mám k těmhle těm věcem trochu výhrady. Možná, že předpojatý, to nevím. Ale prostě nějak mi to neštimuje. Tolik všeho. Já už jsem skončil. Jako já se na vás nezlobím, to je v pořádku, že, jako, že k tomu máte. Akorát teďka jste trošku napadl svůj vlastní systém vole, protože, ne opravdu, protože jako tím, že vy jako v podstatě, ta uklízečka v podstatě je na principu důvěry, jestliže jí někdo jako řekne, podívejte se, máme tady nějaký projekt, dejme tomu posuzování energetiky státu, cítíte se na to, a ona bude se cítit jako podstatě na tou důvěru a bude se snažit jednat jako bezodpovědně. A to je podobné, jako kdyby, dejme tomu, přišli někdo, já nevím, sousedé za ní a řekli, prosím tě, nešla by si třeba kandidovat jako, za nás do parlamentu, rozumíte? Ne, nerozumím, protože ta uklízečka, ty po ní chceš, aby rozhodla odborně. No, když to já po ní chci, aby udělala vnitřní rozhodnutí, že tamhle ten pán s těma málo pracama je jí velice sympatický ve smyslu tomu, že mu dá důvěru. To je rozdíl. To je rozdíl. Já po ní chci důvěru, ty chceš odbornost. No počkat, jenomže Vesta, když ji zvolíte dejme tomu do parlamentu, ona stejně se bude muset zabývat těmahle jako specializovanýma věcma. Ne, já víš, budu volit další a další stupně. Já jí dávám důvěru jenom k tomu, aby ona, pokud teda jí dám, aby ona mohla dál volit, pokud tu možnost má, a pokud je volena, tak aby mohla postupovat. A další věc je ta, že zaprvé ona v té komisi nesedí sama. Že tam prostě ještě jde, třeba jdeme tomu 9 další. Ne, když se budeme hádat. Ne, skončíme. Ne, skončíme. Je jedna, že tam jako nerozhoduje sama, a za druhé, říkám, veškeré tyhle ty prostě statistiky, ekonomiky, jo, prostě veškeré ty materiály, to za ní zpracovávají odborníci. Oni už jenom předloží hotový stav, a tam je všechno podívá. Já jsem se já bych tady závěrem vlastně toto setkání tak nějak shrnul, abyste věděli, o čem se tady. Pro příště bych prosil každého, kdo se tady bude chtít zúčastnit, aby měl opravdu v písemné formě to, co jsme tady předali my vám, tak aby měl v písemné formě do toho dané připomínky, aby přišel po případě se svým návrhem, protože pak tady dochází k věcem, které se diskutují a za 4 hodiny nikdo neví, o čem to je. To znamená, aby se dalo odkázat na odstavec 1, písmeno C a tak dále. Takže to bych vás žádal, protože vzhledem k tomu vlastně tady je ten závěr tohoto setkání. Takže volební systém, byla nalezena shoda, a to v řešení současného stavu, že je volební systém bez kandidátů. To znamená, došli jsme k závěru, že potřebujeme volební systém, který je bez kandidátů. První kolo volí lidé, občany ze svého okolí, to znamená, to je ten druhé kolo bychom nechali na diskuzi, která bude příště, to znamená, jedná se o datum 2.3., aby to nebyla neděle, protože neděle je 3.3., je to špatný tady, přemlouváme vlastně a prosíme lidi, aby nám tady odboráři nechali prostor, takže ten pán tady vlastně je s náma a tráví tady s náma sobotu, takže aby to nebyla neděle. E-mailové adresy jste každý nechali, to znamená, prosím vás všechny o komunikaci e-mailovou, korespondenci, komunikaci na základě toho, jaké jste tady měli připomínky. To znamená, bylo dosaženo shody na tom, jak pokračovat ve druhém kole, teda nebylo dosaženo shody na tom, jak pokračovat v druhém kole těch voleb. Za A, zde lidi zvolení, jo, takže to jsou ty dva body. A bod referendum, ten tady byl de facto jenom tak, jakoby, když to řeknu zase opět, jenom tak jako naťuknut. Jo. A teď závěrem, jen představeny návrhy, nebo nebylo dost času k diskuzi nad variantami, poněvadž před dnešní byly jenom svým způsobem připomínky. To znamená, je potřeba, aby jsme si k tomu, já nevím, no, sedli znovu s tím, že na příští už bychom se měli domluvit na té schodě. Čas nám letí a 4. dejme tomu, nebo z
ze čtvrté schůzky už by mělo opravdu vzejít kompetentní věc, protože to už je duben. A v tom dubnu bychom měli těm lidem opravdu představit to, že jsme se tady 3 měsíce neflákali a nehonili si tady ego, ale konstruktivně jsme pracovali a jednali. Takže prosím vás opravdu, kdo přijde příště, tak aby měl ty návrhy a ty připomínky v písemné formě k těmto bodům, protože pak už je to, nech, já už. Tak, přítomní se seznámí, to znamená pořád o tom seznámení. Nevíme, kdo tady co přináší, protože teďko to tady nemáme v žádné písemné formě od nikoho, takže to spíš se to tady směřovalo k tomu, že někdo přednesl návrh a teď se do něj začalo ne konstruktivně přidávat, ale spíš jakoby takový to vytahování a teď jakoby to srovnání. Je potřeba to konstruktivně shrnout do toho, aby jsme měli s čím před ty lidi předstoupit. Jo, to znamená, aby jsme si uvědomili, co je přímá demokracie, co je skutečná demokracie, co je přímá volba, co je zastupitelská demokracie a tak dále, protože ty problémy tady vznikají, protože přímá volba je měněná, že přímá demokracie je přímá volba a tak dále, aby ty lidi měli opravdu v tom jasno, že je to trošku jinak. Takže já bych byl rád, kdybychom se teďko nějakým způsobem opravdu co nejrychleji, protože je 51, takže aby jsme se nějakým způsobem co nejrychleji pobavili.